Záchranáři se veřejnými činiteli zatím nestanou. Vratislavičtí zastupitelé chtějí lidem vracet navýšení daně z nemovitosti. Fotbalisté Jablonce nevstřelili bez lafaty ani gól. Dobrý večer, vítejte u Minut regionu televize R1 Genus. I nadále zůstáváme otloukánky pro různá individua, tvrdí to ředitel záchranky v Libereckém kraji Stanislav Mackovík. Právě on se snažil prosadit novelu zákona, která měla záchranářům udělit status veřejný činitel, čímž by se prý částečně zamezilo útokům na lékaře a paramediky. Vláda ale tento návrh zákona smetla ze stolu. Čím dál častěji vás informujeme, že byli napadeni záchranáři, a to lidmi, kteří si je sami přivolali, aby jim pomohli. Jeden příklad za všechny je z Dox na Českolipsku. My jsme byli volaný k bezvědomí, ale dýchal. No, přijeli jsme na místo, pacientka dýchala, bezvědomí byl asi nahraný, ale hlavně tam byl alkohol a velký množství asi. No a pak hold, když jsme ji chtěli odvíst, tak začala doslova do písmene řádit. Měli jsme ji napichnutou, i žílu, i teda jako to. A takže byli jsme všichni od krve, protože to tam cvikalo, bylo toho po zemi, moře. A vzhledem k tomu, že tam bylo ještě víc jejich spoluobčanů, tak jsme volali policii. A právě proto se zástupci Libereckého kraje snažili prosadit na vládě novelu zákona, která by záchranářům přidělila status veřejného činitele, čímž by se prý podobným útokům částečně zamezilo. Neuspěli. To dopadlo tragicky, protože je vidět priority současné vlády. Oni nám ten legislativní návrh Libereckého kraje smetli pod stůl. Vezměme si případ z minulého týdne. Útočníci v Liberci napadli policejní hlídku. Během pár dnů byli chyceni a všichni jsou teď ve vazbě. Hrozí jim až 8 let vězení, a to díky tomu, že policisté jsou veřejnými činiteli. Když se ale něco podobného stane záchranářům, mají smůlu. Zákon je takto nechrání. Přitom ale status veřejný činitel mimo jiné využívá. Bývají už i lidé, kteří byli ustanoveni do funkce lesní stráže. Zůstáváme dále, já to musím použít to slovo, okopávacím míčem pro různá individua, která jsou agresivní, a pořád si myslím, že tady je velká rezerva. Zároveň upozorňuji na to, že tady hrozí riziko, že pokud se něco nezmění, tak nechci se dožít toho, aby se to měnilo potom, až se mi někdo z výjezdu nevrátí, protože to napadení nepřežije. Romana Prošková, R1 Genus. Na 8,5 roku do věznice s ostrahou dnes poslala soudkyně krajského soudu Martina Patku, který podle obžaloby brutálním způsobem znásilnil manželku. Ta skončila na operačním sále a následky si ponese celý život. Čtení obžaloby bylo skutečně jen pro silné žaludky. Patka se svojí ženou žil 10 let. Jejich manželství prý zničil alkohol a počítač, se kterými Patka trávil dlouhé hodiny. Když se opil, vyžadoval po své ženě anální sex. Situace se vyhrotila loni v dubnu. Žena se bránila. Muž hnán svým chtíčem jí proto brutálně znásilnil. Do konečníku. Tam jednoznačně došlo k roztažení vnitřního svěrače konečníku s následnou nemožností udržet stolici. Byla následně provedena operace, kde bylo zavedeno vývo střeva. Jedná se v podstatě o poměrně závažné poškození, které je z velké části vylučuje z běžného sociálního života. Jinými slovy, žena bude mít nejspíš doživotní následky. Podle Patky byly oba velmi náruživí a tento způsob sexu běžně praktikovali. Jeho obhájce dokonce trval na zproštění obžaloby. Dle našeho názoru nebylo jeho hlavním líčení prokázány znaky trestného činu znásilnění. Žena prý tento způsob sexu praktikovala s Patkou zcela dobrovolně a dlouhodobě. Zdravotní problémy jí trápily delší dobu. To, co se stalo, je prý důsledek toho, že žena včas nevyhledala lékaře. Zároveň se prý jedná o mstu za hořklé ženské za to, že se s ní Patka rozvedl. Jenže podle znalců i lékařů zranění, která utrpěla, nemají s náruživostí nic společného. Poranění způsobené tímto mechanismem jsem ještě neviděl za svůj život. Bývalou manželku Martina Patky čeká ještě další operace. Výsledek eventuální léčby je skutečně nejistý. Samozřejmě je to fyzická újma, ale nikdo z nás neví, co se děje v její duši, že? Martin Patka nevyužil práva posledního slova, neprojevil lítost. Takže nic neuvádíte? Asi. Proti rozsudku, který přijal bez jakýchkoliv emocí, se Patka na místě odvolal. Státní zástupkyně si ponechala lhutu na rozmyšlenou. Jana Šrámková, R1 Genus.
Ode dneška začínají v Novém Boru opět hlídkovat policejní těžkooděnci z pořádkové jednotky. Vedení města se na tom dohodlo s policií. Podle starosty se do města přesune družstvo těžkooděnců, tedy asi desítka policistů, kteří dosud hlídkovali ve Šluknovském výběžku. Jde o reakci na víkendové útoky na mladé lidi v nočních hodinách. Útočníci zatím nebyli dopadeni. Jen jedním směrem byla zatím průjezdná rekonstruovaná pobřežní ulice v Chrastavě. Od dnešního odpoledne by měla být zcela otevřená. Obnovení provozu uleví hlavně lidem ve Václavicích a Bílém kostele, kudy vedly objízdné trasy kamionu. Policie pátrá po totožnosti cyklisty, který se v neděli odpoledne vážně zranil při srážce s autem v Liberci. Teď leží v bezvědomí v nemocnici a je ve vážném stavu. Nehoda se stala v ulici Svobody. Zraněnému muži je asi 40 let, má střední postavu a v době nehody měl na sobě modré kalhoty a bílou kšiltovku. Pokud máte tušení, o koho by mohlo jít, volejte 158. Lidé ve Vratislavicích nad Nisou zřejmě příští rok nepocítí nárůst daně z nemovitosti. Zastupitelé této městské části Liberce si totiž odhlasovali záměr, že budou lidem navýšení daně vracet. Pro návrh zvedla ruku jasná většina zastupitelů, nejen z opozice, a zadání pro starostu je jasné. Já bych připravil materiály k tomu, aby Vratislavice příštím roce vraceli přeplatek daně nemovitosti, respektive to navýšení, které schválilo zastupitelstvo, velké zastupitelstvo v Liberci, tak aby vratislavickým občanům ten rozdíl oproti roku 2011 byl vrácen. Nikomu nejsou daně příjemný, ale daň z nemovitosti je vyloženě zvrácená daň. To je daň vlastně za úspěch. Peníze by se lidem ve Vratislavicích neměly vracet automaticky. Podle představ zastupitelů o ně musí požádat a zároveň předložit potvrzení z finančního úřadu, že daň zaplatili. Kritici návrhu tvrdí, že něco takového bude administrativně i finančně hodně náročné. V této chvíli se bavíme o 4,5 tisíce nemovitostech ve Vratislavicích. 4,5 tisíce poplatníků máme ve Vratislavicích a to je poměrně velké číslo na takto malý úřad. Mám pocit, že i kdyby se to mělo protáhnout z hlediska časového to vracení od nějakého data, tak ty občani už jistě, když dostanou peníze zpátky, tak vydrží třeba 2 měsíce na ní čekat. To se mi nechce věřit, že by daň vrátili, proto bych docela byla ráda, to by mě těšilo. Mohlo by to být dobrý teda, když by to vrátili nějaký peníze, že jo? Starosta musí svůj návrh, jak peníze vracet, přednést vratislavickým zastupitelům v půlce listopadu. Libor Tampier, R1 Genus. Jablonečtí fotbalisté poprvé v sezóně prohráli na domácím hřišti. Bez zraněného kanonýra Davida Lafaty podlehli Teplicím 0-1 a v tabulce jsou čtvrtí. Davida Lafatu nepustil na hřiště natažený sval a tak mohl jen smutně přihlížet, jak už v 11. minutě zahrozili hosté. Mahmutovič ještě na špita nevyzrál. Domácí tvořili hru, ale před soupeřovou brankou nebyli nebezpeční, jako těsně před pauzou Kovařík, který ve slibné pozici netrefil. Hosté pozorně bránili a vyráželi do nebezpečných protiútoků. V 66. minutě se opět blízkl špit, který vyrazil ránu Lievakoviče. Čtvrt hodiny před koncem už ale domácí golman kapituloval. To když ho po Keričově přihrávce zblízka prostřelil Stožický. Jablonec prohrál s Teplicemi 0-1 a v tabulce je čtvrtý, za vedoucím triem Sparta, Plzeň a Liberec. Ze zpravodajství je to pro dnešek všechno. Budeme se na vás těšit opět zítra.